Příjemný, krásný, dobrý večer, dámy a pánové, milí posluchači, od mikrofonu Svobodného vysílače a nebo na kanále Odysee vás zdraví Vítek, vítejte při poslechu pořadu Je Kanada suverénní? Den Kanady 1. července je pro Kanaďany, stejně jako pro nás 1. ledna, příležitostí zamyslet se nad otázkami vlastní národní suverenity. Současná politika v Kanadě je výsledkem složitého historického procesu. Dnes je kanadská národní suverenita ohrožená vládou Justina Trudeau, která se stále více spojuje s Washingtonem a de facto působí jako zmocněnec Ameriky. Možná většinu z nás překvapí, že Amerika odjakživa sní o anexi Kanady a rozšíření své americké domovské říše na celou délku a šířku severoamerického kontinentu. Tato ambice získat územní kontrolu nad Kanadou dokonce existovala už před založením samotné Ameriky a od té doby se měřitelně nezmenšila. Možná ještě překvapivější bude pro většinu z nás informace, že Spojené státy napadly Kanadu už 5krát, slovy 5krát. Přitom poslední pokus zahrnoval plány na zasypání většiny území Kanady otráveným plynem. V 60. letech 20. století zahájila Amerika rozsáhlý program propagandy a násilí, jehož cílem bylo rozdrobit a rozdělit Kanadu jako předehru k jejímu pohlcení. Klasické rozděl a panuj. Dnes se Američané opět pokoušejí Kanadu pohltit prostřednictvím svého mylného plánu Pevnost Amerika. Násilná vojenská varianta na nějakou dobu zmizela z radaru, ale v budoucnu se může snadno znovu objevit, zejména když Spojené státy začnou stále více toužit po kanadských sladkovodních zdrojích. Pojďme se vypravit na začátek této utajované historie, která vykresluje agresi Ameriky nejen v pohledu militarizace Latinské Ameriky a oblasti Karibiku, o čem jsem vysílal minulý trojdílný pořad Haiti, Somálsko-západu, ale i z pohledu demokratického severního souseda Kanady. První kapitola, první a druhá americká mise do Kanady 1690 a 1776. Američané byli dobyvační a váleční dávno před založením svého státu. V roce 1690 poprvé zaútočili na Kanadu a doufali, že se zmocní Montrealu a celé provincie Quebec. Tato bitva u Quebecu se odehrála v říjnu 1690 mezi koloniemi Nová Francie a Massachusetts. Výprava pod vedením Sira William Phillipse, složená z 30 nebo 40 lodí, na kterých bylo asi 2000 mužů, vyplula z Nantasketu 9. srpna 1690, ale do Quebecu dorazila až 5. října. Několikrát se pokusili město dobít, ale bez úspěchu. Protože bouřlivé počasí téměř vyřadilo plavidla z provozu a některá z nich vyhnala na břeh, bylo považováno za vhodné znovu nalodit vojáky a od tohoto podniku upustit. Americký velitel Sir William Phillips naštěstí nebyl na tento úkol připravený. Lodě a muži jeho výpravy byli většinou zničení kanadskou domobranou, což ho donutilo k ústupu. Potom téměř okamžitě po založení Ameriky jako státu v roce 1776 Američané dvakrát vtrhli do Kanady s dobyvačnou misí a snažili se připojit kanadských 10 milionů kilometrů čtverečních a všechny národní zdroje k původním 13 americkým státům, což byla v té době poměrně velká ambice. Tyto invazní výpravy skončily neúspěchem, když byli Američané zahnaní zpět a donuceni kapitulovat ve svých městech. Pojďme na další kapitolu. Třetí americká válečná výprava do Kanady, 1812. Američané se pokusili znovu o válečnou výpravu do Kanady v roce 1812. Přitom americký prezident Thomas Jefferson si byl tak arrogantně jistý úspěchem, že o chystaném dobytí Kanady mluvil jako o pouhé otázce pochodu. Kanada tehdy ještě byla britskou kolonií. To si musíme trochu vysvětlit, protože je vždycky důležité pochopit ten základní dobový kontext. V červnu 1812 vyhlásili Spojené státy válku Velké Británii.
Mezi důvody své nespokojenosti uvedli praxi, kdy byli z amerických obchodních lodí odváděni námořníci a nuceni sloužit v britském námořnictvu. Americe vadil také systém blokád a licencí, který měl zastavit obchod s napoleonskou Francií a údajné podněcování nepokojů původních obyvatel Ameriky ze strany Velké Británie. Téměř okamžitě poté schválil americký prezident James Madison trojí útok proti Kanadě, tehdy stále ještě britské kolonii. Mnozí Američané věřili, že invaze bude hračkou, zejména proto, že Británie byla rozptýlená tehdejšími napoleonskými válkami v Evropě. Bývalý prezident Thomas Jefferson označil získání Quebecu za pouhou záležitost pochodu. Zatímco předseda sněmovny reprezentantů Henry Clay, prominentní válečný jestřáb, prohlásil, že domobranci z Kentucky jsou schopní dobít Horní Kanadu, v podstatě moderní Ontario a Montreal, bez jakékoliv pomoci. Bylo to tehdy spíše něco jako chrastění americkými šavlemi než cokoliv jiného. V té době žilo v Americe asi 7,5 milionu lidí, zatímco v Kanadě jen asi 500 000, z nichž mnozí byli spíše francouzského nebo amerického původu než britského. Navzdory této americké populační převaze ovšem měla Amerika asi 12 000 mužů v uniformách, včetně příliš mnoha neschopných důstojníků a mnoha surových, nevycvičených rekrutů. Na začátku války hrála ve prospěch Kanady i řada dalších faktorů. Za prvé, Britové kontrolovali velká jezera a měli proto lepší možnosti přesunu vojsk a zásob. Navíc se jim dostalo podpory od Kanaděnů, o kterých se mnozí Američané mylně domnívali, že je přivítají jako osvoboditele, a od indiánských kmenů, které se obávaly americké rozpínavosti. Američané prostě byli žalostně... Pokud chcete, milí posluchači, slyšet zbytek tohoto pořadu, který samozřejmě obsahuje velmi zajímavé a podstatné informace, které by samozřejmě na YouTube byly cenzurované, protože YouTube nám smazal dosud 3 videa. A pokud chcete tedy slyšet zbytek tohoto pořadu na necenzurované a svobodné platformě, prosíme, zaregistrujte se na kanál Odyssey, jehož odkaz máte tady na YouTube v popise pořadu. Když si jdete dolů, tak tam máte popis pořadu a tam je odkaz na kanál, na kterém přímo zvolte 2 tlačítka. Tlačítko sledovat, respektive follow, může to být v angličtině, češtině nebo slovenštině, ale také zvolte tlačítko zapnout oznámení, respektive turn on notifications. Je to druhé tlačítko, které vás samozřejmě upozorní na pořady, na prohlížeči, na nové pořady, které na tomto kanálu budeme postupně publikovat. Takže prosíme, neváhejte, YouTube je zcela zabitý a nebude tady už nic, postupně tam migrují všechny platformy, všechny alternativní svobodné necenzurované platformy, takže prosím, připojte se k nám, ke všem kanálům a ke všem uživatelům, kteří už před vámi utekli na Odyssey, přejděte se k nám také, budeme velmi rádi a budeme se na vás těšit na Odyssey. Hezký den.